Lukáš? Lukáš, si už to jede. Lukáš, YouTube jede. To bude pátý mat a jak? A dneska se bude vlastně? No. Měli 8 hodin, Romane, stojí v objektivu. Tam bude 8 hodin na svíčování, benzín máme. No, volky. Masakr motorovou pilou, detail. To je to kvůli práce. Pod rozpetlou třešní jsem se nelíbal. Nechali, že tak to tak, pánové.